pro začínající baristy je asi snažit se co nejvíc vzdělávat a sázet jedno kafe za druhým. Moje rada pro začínající baristy? Sebevědomí je polovina dobrýho shotu a 75% dobrýho mlíka. Tak myslím, že na začátku je důležitý se vlastně být otevřený tomu se učit, být po boku lidí, kteří mají víc zkušeností a nemít hnedka jakoby nos nahoru a nemyslet si, že hnedka všechno víš, ale prostě být fakt s těma lidma a snažit se od nich dostat ty zkušenosti a nějaký rady. Víc pokory, mít ideálů, hlídat si svoje zdraví, dávat si na sebe pozor, být čistotný, komunikovat s ostatníma, nejenom přes bar, ale i s kolegama. A bavit se tím. Buďte trochu pokorní, hygiena, jasně, ale prostě buďte milí zákazníkům, chovejte se k hostům tak, jak máte. Nechovejte se k idiotům. Moje rada je taková, že v dnešní informační době si myslím, že by lidi měli selektovat informace, které jim přijdou. A zároveň si myslím, že by tu práci neměli brát vážně. A že když vlastně ty baristi začnou hnedka pracovat třeba ve výběrové kavárně, aby si hned nemysleli, že vědí všechno. Kávovar nemůže být nikdy dostatečně čistý. Vždycky ho vyčištět. Važte si kávy a zaměřte se na to, co děláte, místo toho, abyste tvrdili něco, co jste jenom někde četli. Naučit se úplně zažitý, že někde ve sklepě a musel na to myslet a měl by být strašně moc práce, tak nemusel řešit prostě, aby to měl zinternalizovaný tak, že na to prostě vůbec nebude myslet a přesto to bude to ono. Aby mohl pak dál, se člověk může pracovat na všem možným, může pracovat prostě na lapiáty, může pracovat na chuťový paleti, může pracovat na všem, ale tu hygienu prostě, když má od začátku, tak jí má ani domů na sebe. Tak hlavně asi pokora. Asi jako každý barista, i já jsem si prošel tím, že po půl roce, co jsem byl v kafi a trošku jsem si o tom čet, tak jsem si myslel, že už vím všecko a že všecko nejlíp. Ale naschle, ale rozhodně tomu pravda nebyla, takže rozhodně pokora a naslouchat zkušenějším. Je to pokora a cílevědomost, nic nedělat na půl a jít do toho naplno.